já jsem vám samozřejmě základní cesta jsou úspory energie, pokojový program zateplování, zanávskem a podobně. Není to nic mimořádného, když se pojádáte třeba na rodné město Míjiny Varšavu, tak je z 90% zateplená, musí tam dosledat, aby se našel dům, který potřebuje zateplování. A to už je řadu let takhle trvá, jo. Tenom my jsme jaksi kdesi hodně zpátky, když to řeknu slušně. Trochu problém je v jiné věci. Když se podíváme na grafy konečné spotřeby energie v České republice v 6 sektorů od roku 90, zjistíme jednu hroznou věc. Od roku 90 nám 5 sektorů snižuje spotřebu konečnou energie a jeden sektor zvyšuje víc úhlu, než těch, který ušetří. Jo. Ten sektor, co to zvyšuje, to je doprava a v rámci pouze silniční a letecká, která převýší i to, co se ušetří od ostatních druhých dopravy. Tudíž pokud bude pokračovat velmi silná prosilniční a proletecká dopravní politika nás a ty letecky, to je i politika evropského světa, tak jako se daleko nedostaneme. Budeme šetřit velký, možná i hodně v tom vytápění, oni jsou to dost velké rezervy, ovšem ty auta a to nám to proti tím sežerou zpátky a plus minus 0,0 půjde, protože těch inhalací bude podstatně víc, protože ty auta jsou myslím mnohem náročnější. Takže to je jako asi jedna věc. Druhá věc. Hlavní ekologický nebezpečí pro celé lidstvo jsou sílící klimatické změny. Dostáváte se do situace, kdy přestávají být zvládnutelné. A no, nejde nějaké technické, než to zvládnout. Ovšem, když podstatně nějaké změny jsou ve světě, když Spojené státy přepadá jeden stát za druhým a základní obrana je teda připravit se, opatřit si tu jadernou zbraň k obraně, abych se ubránil, tak jako je co to je bezmocný, když to řeknu stručně. A to je velice nebezpečí. Jak tomu začali? Za prvé úsporama, za druhý rozvoj jaderné energie, nikoliv likvidací, jak se ale to děje, a za třetí podporu obnovitelných zdrojů, ovšem pouze ti, co jsou efektivní. Když stavíme přehrady nebo jezy vodním elektrárnovým, ničíme tím vodní poměry a situace se zhoršuje. Spalování biomasy v situaci, kdy částečně hladový nebo dokonce umírá hladem, to je obrovský cynismus. Jediný argument pro biomasu na zemědělský půdě slyšel ten, nebude-li to po našem městě ještě víc podzem pro naprosto špatnou politiku jednostko domácí a Evropské unie. Tomu rozumím, ovšem, co to je za společnost, a teď mluvím spíš měřitku Evropské unie, která tady to dělá. Třetí taková věc, to už tu bylo, že prostě slunce svítí pouze předem a nejvíc v poledne a v létě, zatímco v noci nesvítí vůbec, co s tím, víte, někdy fouká, někdy nefouká, u nás to je celku špatný, na Baltu nebo Severní moři pobřeží tam to je až 80%, už je podstatně lepší, ale jako co s tím dělat. Pak je jedno, že já vidím jedinou cestu na to, že bude dlouhodobá, tak na desetiletí koexistence dostávání velké energetiky a tady těch postupně svíc obnovitelných zdrojů. Ovšem musí se to trochu kultivovaně dělat a ne podle hesla, jak to vyteče svýho času už za obrovská bursí, prostě maximální podporu za jakoukoliv cenu. Výsledek je ten obrovský půl na 400 miliard korun, najmě se toho tak a podílí rozhodující měrou, ale není nejde zdaleka jenom o to. Podobně u biomasy ze dřeva nelze to dělat tak, že dřevařské firmy budou mít problém sehnat dřevo, jak se to v řadě regionů u nás děje. To je další zločin. A pak je třeba podpora drobných zdroje, a ne ty velký. Když čtu, jak plzeňský teplárně dělají kotel na 100 MW, no tak na dřevo, tak prosím vás, to ty obrovský náklady na svoz toho dřeva z části úspory velmi a jsme tam, kde jsme byli, mírně řečeno, jo. A možná ještě jednu věc. My máme kyotskou metodiku výpočtu emisí skleníkových plynů. Když jsem náhodou zkoušel spočítat, kolik jsme vymetovali před rokem 89, tak jsem narazil na několik velikých nesrovnalostí. Počítali se příjmy se ze spálení, ovšem nepočítali se emise provádějící těžbu, dopravu, zpracování i úniky ze spotřeby. Jo. U cementu se počítá CO2 uvolněný rozkladem vápence, ale počítá se CO2 vázaný zase při spotřebě vápna a cementu během 4-5 let. Naprostý věcný nesmysl. Třetí věc, u zalesňování se počítá pouze hektary lesa, které vzniknou nebo zaniknou, ovšem mnohem důležitější je vývoj zásob dřeva na pni. Takže když jsem si pak udělal graf skutečný vývoj, tak jsem zjistil, že plyn je zhruba na úrovni uhlí pokojové emise, ropa ještě dokonce nad tím. Ovšem vzhledem k tomu, že ten CO2 se odbojovat prakticky do zdrojů, které klesají, tak neustále koncentrace rostou v podstatě. Zatímco ten metan se během 11 let zhruba odbojoval, takže nám potom v roce 80. zatěžoval zhruba metan emitovaný někdy od roku 78 nebo 79. Takže tam, i když je se mnohem silnějším skleníkový plyn, tak to nebylo tak hrozné. Bohužel, dá se to nikomu moc nezajímá, energetice, čáhne na to, co tam propad cenzury. Děkuju.
časopis Energetika. Tam, prosím. Jeden dotaz z praxe, Novotná. Máme vyměněná okna, stálo to nemalý peníze. Máme zateplený dům, taky to stálo nemalý peníze. Výsledek je ten, že platíme pokutu za málo odebraného tepla. Ptáme se, kde udělali soudruzi chybu. Paní mě docela nahrála, děkuju. Já bych chtěl říct asi tolik. Přes nás, přes východní Čechy, jezdí jeden kolega z ČKD Slovenskou inženýr, který dělá zahraniční obchody a tak dále. Dali jsme se, seděli jsme u nás v kuchyni a naproti zateplují velký panelák. Já jsem se ho jenom tak zeptal, jaký má na to názor. On mě říkal, když jsem si spočítal, kolik to stojí, že návratnost je 63 let na zateplení a tak dále, tak to bylo jasný, že to dělat nebudu. Říkal, já si zateplovat nebudu. Ano. Když vidím úspornou žárovku, i když mám ekologické cítění a myšlení, tak se mě zvedají málo, mám jich teda trošku vlasů, ale všechny vlastně na hlavě. Zrovna tak, když vidím zateplování, protože jsem kousek od Čestolovic, kde vyrábějí letů, tak vám řeknu, je to fenol. A možná, že by mě teďka pochválili výrobci elektrické energie. Já se zeptám, víte, někdy tu situaci úplně obrátit, ale za základního pravidla ctění skutečné odbornosti. Odbornosti technické a na tu naroubované o tom, co tady v řadě věcí bylo řečeno, to je ta společenské potřeby, společenský vývoj. Rozumí tak, aby to nezasahovalo, nedělalo velké sociální záležitosti a podobně. Někdy, jak se říká, léčit nemoc léčit jeden. Ano. A v Čechách platí takové pravidlo, na co se nejvíc většinou nadává, tak to je většinou nejlepší, kromě vlády a parlamentu. I když říkám, ryba smrdí od hlavy, ale tou rybou, teda tou hlavou, není parlament ani senát. To máme ve společenském know-how, tedy když budou mít zájem kdokoliv, tak se s náma může setkat a můžeme si o tom popovídat, příslušně do toho zapojit. Proto bych jako chtěl říct, že třeba zateplování může být jeden velký ekologický problém v budoucnosti, stejně jako byl asbest. Ano. A jak říkám, já přeju, aby fungoval ČES, aby Česká republika byla na tom dobře, Unie a samozřejmě i hnutí Duha. Věřím tomu, že lidi mají dobré úmysly, v jádru jsou dobří, ale je potřeba skutečně cít skutečnou odbornost a dopídit se. A základem v energetice je tabulka jednotlivých zdrojů elektrické energie a všech jejich parametrů. Děkuji. Já bych ten dotaz, do jaké míry se zahrnují do těch energetických bilancí a spotřeby energie do budoucnosti, jak se zahrnuje do toho, že patrně se bude hodně jezdit na elektriku, teda auta. Jo. To znamená, že patrně pořád se očekává ropný skok nebo pík, teď už jsme za ním, nejsme za ním, takže nechám teď ten pík. Fakt je ten, že začne to množství aut, který teď jezdí na kapalný paliva, jezdit na proud. Máte to nějakým způsobem zahrnuté v těch předpovědích spotřeby elektrického proudu pro budoucnost? A ta druhá část otázky se týká toho ropného skoku. Do jaké míry očekáváte, že v těchto bilancích budou ty břidličné plyny, jak to ovlivní?
nebo ještě jinými slovy, do jaké míry je to skutečně nějaký pokrok v tom, nebo zamazání nějaké, nějaká pomoc v tom nedostatku paliv a do jaké míry to může být třeba nějaký boom, který velice krátce zhasne. Děkuju. Máme tady několik dotazů, ještě připojil, když se tady bavíme o těch úsporách, bylo tady několik dotazů, tak dotaz na Ivancův efekt a jak to vidíte, když o tom uvažujete, protože ty zkušenosti i třeba ze Spolkové republiky Německo jsou takové, že v těch nejúspornějších ekonomických domech rapidně roste spotřeba energie. Takže elektřiny. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, že máme zástupce odborů a náš seminář spolufinancuje nadaci Rozy Luxemburkové. Mnozí z nás známe vztah Rozy Luxemburkové odborů, především těm velkým odborovým centrálám. Tak bych se chtěl zeptat, naše zkušenosti jsou taky takové, Vojta Potecký mluvil o tom, jak to hrálo v tom britském při přípravě toho britského zákona, ovšem bohužel ty české odborové svazy v případě energetiky a extraktivního průmyslu se hrály velmi negativní roli, ať to byla privatizace OKD nebo privatizace Mostecké uhelné společnosti, kdy jako samozřejmě byly velmi dobře informovány o tom, jak ta privatizace probíhá a jak především to skupování akcí a tak. A nepostavili se tomu, takže do jaké míry je možné, aby ty odbory hrály celospolečenskou nikoli jenom tu partikulární roli. A když jsme u toho extraktivního průmyslu, tak taky je otázku, které to tady zaznělo, i když o tom mluvil Uwe, tak vlastně my vůbec, pokud se bavíme třeba o jaderné energetice, tak vůbec nereflektujeme problematiku extraktivního průmyslu v Uralu, která je naprosto katastrofální. Nedemokratická, paramilitární, likvidace obrovských území, a to i v demokratických zemích, jak jsou Spojené státy, kde v těch indiánských rezervacích si těží uran a dneška na to umírají lidé. Takže kdyby se to dalo rozšířit ještě o tyhle ty prvky, a náš kolega z Německé tady taky, takže já mu dám slovo, jestli se k tomu chce vyjádřit, a pak budeme pokračovat dál. Mikrofon hierüber geht, ich weiß gar nicht, ob das an mich gerichtet war, aber ich kann zwei Worte dazu sagen. Děkuji, najednou se tady u mě odstl ten mikrofon, takže nevím, jestli to pro mě bylo určeno, a rád k tomu také něco řeknu. Elektromobilität in den deutschen Energiekonzepten ist das mit einberechnet. Například elektromobilita v těch německých koncepcích, je to zahrnuto jako do budoucnosti. Der Sachverständigenrat für Umweltfragen, der die Bundesregierung berät. A taková ta vědecká rada pro tyto otázky, která je poradním orgánem spolkové vlády. Geht in seinem Szenario 100% erneuerbare bis 2050 davon aus. Vychází z toho, že v roce 2050 bude dosaženo zásobování energií se 100% z obnovitelných zdrojů. Dass die Einsparung, die absolute Einsparung von Elektroenergie kompensiert wird durch die Elektromobilität. A že tedy tyto absolutní úspory se elektřiny budou kompenzovány elektromobilitou. Für mich überraschend ist der Anteil des Stromverbrauchs der Elektromobilität nicht sehr groß. Ich habe aber nicht im Kopf, wie hoch. Ich weiß nur, dass ich überrascht war. Já tedy nevím teď z hlavy, kolik je vlastně podíl, kolik ty elektromobily budou spotřebovávat, jaký podíl celkové spotřeby elektrické elektřiny. Ale vím, že samotného mě to překvapilo, že to není mnoho. Wir werden aber bis 2020 nur 1 Million Autos, Elektroautos auf den Straßen haben in Deutschland, wenn überhaupt. Ale do roku 2020 budeme mít na německém trhu zatím jenom 1 milion těchto aut, těchto elektromobilů, jestli tedy vůbec.
Das sind 5% der Mobilität im Autobereich. A to je 5% celkového toho objemu mobility. Die Lösung liegt also in Verkehrsvermeidung vor allen Dingen. To řešení spočívá spíše v zamezování nadměrné dopravě. Zu Schiefergas, Schiefergas. A k břidlicovému plynu. Alles deutet darauf hin, dass der Boom in den USA ein vorübergehender ist. Všechno ukazuje na to, že ten boom, ke kterému došlo v této oblasti ve Spojených státech, že je to přechodná záležitost. Und klar ist, dass der Beitrag in Deutschland und meines Erachtens auch in den Nachbarländern in Europa keinen wesentlichen Einfluss auf die Energiewirtschaft haben wird. A jisté je, že v Německu a i v těch sousedních zemích prostě ten podíl zase na spotřebě energie nebude velký tohoto břidlicového plynu. Im Vergleich zu den Risiken sind die Erträge hier sehr gering. Im Vergleich zu USA. Ve srovnání tedy s těmi riziky, co to přináší, tak ty výnosy jsou malé. Zur Wärmedämmung, es stimmt, wir haben die Konstruktion der Warmmietenneutralität. Das heißt, dass die Einsparung aus der Sanierung höher sein muss, die finanzielle, als die Kosten der Sanierung. Also, okay. A k tomu zateplení tedy máme takový něco jako rentabilita tedy z těch z toho zateplení. In Deutschland werden nur, wenn sehr alte Gebäude gedämmt werden, werden die Einsparungen daraus höher sein als die Kosten. V Německu je to tak, že pouze pokud jsou zateplovány z budovy staršího data, tak tedy ty úspory jsou vyšší než ty náklady. Bei den Gebäuden aus den 70er Jahren, die eigentlich auch gedämmt werden müssten, sind die Einsparungen geringer als die Kosten. Und das ist ein soziales Problem. A u těch budov ze 70. let například jsou tedy ty úspory nižší než ty náklady a dochází tak k sociálním problémům. Wir fordern deshalb 5 Milliarden Staatszuschüsse für die Gebäudesanierung. My proto požadujeme 5 miliard státních dotací na zateplení budov. Bei den Gewerkschaften haben wir in Deutschland eine sehr destruktive Rolle, konservative Rolle der Gewerkschaft für Bergbau und Chemie. A odbory, tedy zejména odbory hornické a chemického průmyslu hrají v tomto směru dost neblahou destruktivní roli. Und eine sehr progressive der IG Metall zum Beispiel. Ale zase progresivní roli hrají odbory IG Metall, tedy toho kovoprůmyslu. Denn die sind im Maschinenbau aktiv und beim Bau von Windkraftanlagen und so weiter. Protože ty zase působí v těch strojírenských podnicích, vyrábí například větrníky pro větrné elektrárny, takže tady nás podporují. Die letztes Wort, die Uranreichweite wird geschätzt auf wenige Jahrzehnte, sofern man nicht hochriskante neue Atomtechnologie einsetzt, wie zum Beispiel heiße Güter. Dann kann man das Uran länger nutzen, noch mehrere hundert Jahre, aber es hat andere Probleme. A co se týče uranu, tak jeho využití tedy zatím se počítá několik desítek let, ale dokud nebudou vynalezeny nové technologie, které tuto působnost nebo vlastně to přetrvávání jeho prodlouží. Also wir hinterlassen für wenige Jahrzehnte noch Atomkraft unseren Nachfolgern Millionen Jahre Risiken mit den Abfällen. Takže vlastně kdybychom to mohli takto říct, tak několik desítek let budeme tuto energii z jádra nebo z toho uranu využívat, ale zanecháme vlastně škody na mnoho dalších, daleko delší období, tím zamoříme prostředí. Děkuji. Já zkusím něco říci k těm dvěma otázkám, které se týkají odboru a toho.
především říkám, že jsem se tam nepřišel jako představitel Českomoravské konfederace odborových svazů. Já jsem předpokládal, že jsem pozván jako ekonom. Mě nepřísluší, abych zde pronášel nějaká silná slova a stanoviska odboru. Podívejte, ale odbory jsou jenom výsekem z té společnosti. Že jsou tam lidé, kteří mají své starosti úplně stejné jako kdokoliv z nás. Čili nečekejte od nich, že oni si oni budou dělat revoluci a budou dělat stávky, aby tam nepřišli investoři a agresivci. Prostě, jestliže těm lidem slíbíte, že tam budou pracovat dál, tak by to prostě jaksi měli jít proti. Jiná věc je, že do všech těchto privatizačních projektů, které tu byly, pouštíte lobbysty, pouštíte tam prostě mediální masáž a nakonec vytvoří tuto situaci. Že ačkoliv to, jako bych řekl, z těch celospolečenských hledisek vypadá, že to není správný postup, no, tak z hlediska toho lokálního, to prostě nakonec to odpoví. Prostě ten problém byl někde jiný. Případ OKD vám znám. Jako. Myslíte si, že někdo z těch politiků přemýšlel o tom, že je tam 45 000 bytů? To se nikdo nenapadlo. Jste jim mohli nahoru dolů říkat, ne, abyste to prodali zbytky. Kdo pak tuhle privatizaci myslel? Co pak my tady dneska mluvíme o těch bytech OKD, ale co si třeba vím, podívejte se třeba na AVI, kolik měla AVI ve svém majetku. Tady AVI je v Praze, kolik měla ve svém majetku bytů, kde ty byty nakonec skončily. U Korejců, který okamžitě prodali nějaký jiný developer. Takovýhle případů tady máte možná v celé ekonomice daleko víc, než to na OKD. Tam je jediný problém, že to je koncentrovaný. A všichni souhlasili s tím, ať se privatizuje. A nikdo neřekl, ne, tyto věci budou vyňaty. Já jsem prošel řadu zaměstnání, ale co jsem viděl, takže když vám řeknu, že jsem mluvil s lidmi z Fondu národního majetku, kteří mi řekli, my jsme za 3 hodiny projednali 250 a odsouhlasili 250 privatizačních projektů. Kolik ho posuzovali ten projekt? Minutu, dvě? Asi tak. A to všichni říkali, to je dobře, tak se toho dělám. Tak se teď nedivme a jako neházíme na tyto odpovědnosti. Dejme se, kdo toto zavinil. Ale tehdy to byla ohromná shoda. Přijdou privátní vlastníci, všechno v pořádku. Nastane ráj. No tak. Nevíte z toho, nevíte z těchto problémů prostě lidi, kteří skutečně dneska je ohroženo jejich pracovní místo. Všichni tomu tleskali tehdy. Přicházeli sem západní experti z Ameriky, z Unie. Všichni říkali, takhle to musíte dělat, kluci, děláte to dobře, ještě víc. A tak tohle je ten výsledek. Už je pozdě na tím plakat, že? Takže já prostě jsem, já myslím, že prostě my očekáváme od odboru něco, co ty odbory nikdy plnit nemohou. O toho jsou to politické strany, jejich programy, ať oni to řeší, ať se přihlásí k odpovědnosti za privatizaci jednotlivých úseků. Možná se pak budete divit, možná, že ten mláček médií dneska bude zrovna ten kribl za to zodpovědný. Dovolte ještě jednu poznámku, která už se týká toho, co tady kolega mluvil o tom řidičném plynu. Já bych řekl, že to je sice pravda asi nějaký krátkodobý jev, ale ten jev tu je. A on to bude ještě za 5 a za 10 let taky. My se s ním nějakým způsobem musíme vypořádat. A prostě zdeformuje to, že ten náš trh, ale dívejme se na věci zase trošku, bych řekl, reálně. Když se podíváte do té základní statistiky, která poměrně dobře popisuje všechny energie, což je ten BP Energy Review, a doporučuji každému, kdo se tím se zabývá, když se na to podívá, pak zjistíte, že zase tady ta Evropa, já jsem to tady také řekl, že jsem řekl, že v Evropě je zemního plynu dostatek, dokonce si myslím, že dodávky zemního plynu do Evropy jsou dostatečně diverzifikované, že prostě ty úvahy o nějaké zbraně ze strany Gazpromu či Ruska jsou podle mého soudu málo odůvodněné. Do Evropy se dneska dováží kapalného zemního plynu 65 miliard kubíků. Celková evropská spotřeba je 580,
přibližně je to tak asi 1 000 kubíků na jednoho obyvatele. Velká hrůza, samozřejmě, že v Evropě je také velká těžba. Z Norska se do Evropy dováží 100 milionů kubíků, z Ruska 130. Takže se podívejte dobře na to, že to je poměrně rozsáhlý, způsobem diversifikovaný. Myslím si, že prostě tady nastal jiný jev na poli zemního plynu prostě v tom, že když se podíváte do těch minulých statistik, tak Amerika před 5 lety kupovala kolem 40 miliard, 30-40 miliard kubíků skapalného plynu, jak všechen z amerického to vypadá. A mezi tím, protože ten americký trh měl nejvyšší ceny toho plynu dováženého, skapalněného, tak samozřejmě okamžitě v tom světě začaly nové kapacity, největší importéři Katar, Nigérie, Trinidad, Alžírsko, Austrálie a tak dále, Malajsie. Čili ty všichni se na ten americký trh těšili. Ten je zablokovaný dneska, protože oni těží ten svůj vlastní plyn. Čili tento plyn odchází na české, na evropský trh, samozřejmě i jinam. Čili ty úvahy o tom, že se sem dováží americký skapalněný plyn, jsou úplně nesmyslné. Amerika v současné době nemá žádnou kapacitu na výrobu skapalněného plynu, pokud by bude mít asi za 2 roky. Jo? Čili ten problém je jenom to, že ten trh se takto posunul, má to na nás tenhle dopad. Samozřejmě, že díky tomu, že dochází k Americe k čerpání žličného plynu, a zase energeticky a respektive ekonomicky je to úplně nejjednodušší, když ten zemní plyn spálíte v elektrárně. Ta elektrárna je mnohem jednodušší, mnohem snažší, když to pustíte do paroplynové elektrárny, když postavíte na laciné americké uhlí uhelnou elektrárnu. Navíc Amerika má jeden problém, totiž že jí tam také dožívají její atomové elektrárny. Amerika vyrábí, jestli se nepletu, kolem 200 miliard kWh na atomových elektrárnách. Je to největší výroba na světě, Americe je na atomových elektrárnách. Čili toto je dneska problém, protože Američani už je taky od, myslím, tragédie, Three Mile Island se nebudujou, čili elektrárny americký se 60. let jsou dneska na konci životnosti, aby když zase tam začnete prostě uplatňovat ekonomikou, o které tady hovořím, tak musíte zákonitě stavět prostě plynový paroplynový elektrárny, protože to je pro vás nejjednodušší. No? Jenom prostě prostřednictvím pro ty. Uvědomte si, že na největším problémem, no velkým problémem, náročným problémem každý uhelný elektrárny odstraňovat emisí, to u plynový není, celý prostě odstraňování popele a samozřejmě celý to zahulování, čili celý to zpracování a tak dále. Paroplynové elektrárně, tam přivedete trubku, zapálíte a je to turbína, druhá turbína a vypouknete to nahoru. Čili jednoduchá akce, kterou postavíte, elektrárnu postavíte 2 roky, uhelnou nikdy. Čili to je na vysvětlenou, proč se tohle věc stalo a já jsem předpokládal, pardon, už končím. To jsme povinni něco říct. No mě tady trošičku mě tam překvapil poměrně jednoznačný názor kolegy, respektive to totální sebepřesvědčení, že rozvoj jaderné energetiky je to správné. No, by se to asi mělo prodiskutovat, ale jestli, abych proti tomu postavil podobnou tezi, rozvoj odpovídajícího dlouhodobě funkčního energetického mixu, nikoliv jaderné energetiky, taková malá poznámka. Potom někdo tady řekl, že fotovoltaické elektrárny jsou kursíkové dítě. Ne, my nevíme, či to je dítě. My jenom víme, že se narodilo, ale otec i matka jsou neznámí. A jestli tam pan Kursík sehrá nějakou roli, tak jistě negativní, tak jako prakticky všude, kde se objevil, ale myslím si, že ta konstrukce byla mnohem důmyslnější a mnohem hlubší než jenom tato. Pokud ta zem nebude brané teplo, to je bohužel chytlavé a bolestivé potvrzení toho, co už tady několikrát padlo. V energetice neexistuje trh, v pravém slova smyslu. Tam existuje hřiště, které si někdo nějak rozdělil, tak, aby mohl dobývat rentu z těch, kteří u toho rozdělování nemohli být. Bohužel tak to je. Elektromobily. Podle mého názoru je to jeden z mála racionálních důvodů,
pro to, aby existovala poměrně nezanedbatelná kapacita atomových elektráren, které elektromobily, respektive jejich noční dobíjení, může vyrovnávat ty překryvy v tom odbytu. Bohužel zatím ještě celková energetická bilance, včetně započtení externalit, není výhodná pro elektromobily, nicméně už jenom samotný fakt, že eventuální soustředění výroby té pohybové energie neboli nahrazení spalovacího motoru, který je z podstaty velmi málo efektivní a z podstaty zatěžující životní prostředí, tak pokud se to koncentruje prakticky do jakékoliv elektrárny, tak je to výhodné, už jenom proto, že v tom koncentrovaném výrobním prostoru je možný čistit dokonce i uhelnou elektrárnu lépe, než nejlépe vyčištěný spalovací motor v dobrání dopravní prostředku. To je jedna z výhod, která mluví dokonce i v době, kdy ještě ta celková bilance není výhodná pro to, aby se elektromobily rozvíjely. A já sám jsem velký o tom budový fanoušek, takže sleduju už 30 let, jak se elektromobily dobíjí na trh, ve smyslu dobývají trh. Ale stala se taková věc, že před 10 lety se tomu začala věnovat Toyota, největší světový výrobce, a razítko na tento směr vývoje podle mě dal Volkswagen minulý rok, vlastně letos, kdy pustil na trh 3 elektromobily, čili Rubicon byl překročen, elektromobily jsou budoucnost. A břidlicové plyny, já bych chtěl ještě upozornit na to, že břidlicové plyny mají nejkatastrofálnější dopad na jiné zdroje energie z hlediska obchodně technicko-cenového, tak říkajíc, to je jeden moment, který je třeba si uvědomit a který jenom potrhuje tu komplexnost té energetické problematiky, že to, co se stane kdesi v daleké Americe, má bezprostřední vliv na Paskov, když to hodně zjednoduším. A potom ještě jedna věc. Amerika, na rozdíl od Evropy, a tím nechci říct, že to je lepší nebo horší, se vyznačuje obrovskou dynamikou, obrovskou schopnost, a to i celá společnost, rychle zareagovat a rychle se pohybovat v prostředí, které pro nás je vlastně i nepředstavitelné. Takže ta dynamika toho nástupu, toho přichlícného plynu, může mít v krátké době úplně opačný průběh. A možná přiblížnému plynu ještě jedna věc. V Americe je hustota, USA samotných je hustota obyvatelstva 2 lidí na kilometr čtvereční. V Evropě je to asi 60, teďka mě neberte za slovo. Prostě je to řádově více. I proto oni se v té zemi chovají poněkud jinak, než my dokonce můžeme, o čemž my můžeme uvažovat. Jo. Takže přiblížný plyn, to bych asi k němu řekl a nechám to tady. Děkuji, já to vidím, Dášu, že mává, ale Tomáš, abychom už mohli končit, takže několik úplně poznámek. Zateplování fenol v zateplovacích materiálech a návratnost zateplování paneláků, úplně jednoduše věc, každá věc se dá udělat dobře, dá se udělat blbě. Zase každá věc se dá udělat blbě, a některé věci se dá udělat dobře. A ano, dělali se a v některých případech dnes dělají zateplovací materiály, které nejsou kvalitní a které jsou toxické, dělají se zateplovací materiály kvalitní. Právě ta továrna v Krupce, která mimochodem v minulosti bývala poměrně kontroverzní, před několika lety přešla na novou technologii, využívá převážně recyklovaný materiál a využívá nějaké technologie pojiv, které jsou netoxické. A je to velice zajímavý příklad právě v tomhle odvětví. Je to jedna z nejprogresivnějších továren na světě dneska. A s tím teď návratnost paneláku, věci se dají dělat špatně. A když se půjdete podívat do brněnské čtvrti Nový Lískovec, kterou doporučuji k exkurzi, tam starostka asi před 10 lety začala zateplovat paneláky s místními lidmi. A je to dneska vzorový projekt, tam se jezdí dívat starostové z ostatních českých obcí, jak to vypadá, když se povede zateplení paneláků a když skutečně funguje tak, jak fungovat mělo, má solidní návratnost a těm lidem reálně snižuje účty. S tím souvisí druhá věc, a to je Jonesův efekt. Ta věc je to reálný problém, je to samozřejmě věc, která snižuje účinnost těch opatření, ale
popravdě řečeno je velmi nepravděpodobné, že pokud lidi na něčem ušetří, pokud ušetří na energii, takže ty peníze, které ti ušetří, všechny utratí za energii anebo za něco ekologicky ještě náročnější. Je velmi pravděpodobné, že část z nich ušetří za nějakou novou spotřebu energie, část z nich použijí na něco jiného, co bude mít pravděpodobně menší energetickou náročnost. A faktem je ten příklad z té Británie. Británie zklesla díky opatřením na podporu energetické efektivnosti spotřeba tepla a elektřiny v domácnostech během 6 let do čtvrtiny. Ta věc může fungovat v případě, že se udělá dobře, v případě, že se povede. A kdyby nebylo živostva paní člověka, paní bylo by dopadlo ještě něco líp, ale to už v tuhle chvíli už jenom spekulujeme. Nicméně ty statistiky vypadají poměrně vzbudivě. Pokud je o břidličné plyny, když základní problém je v tom, že se všichni u nás natkli pohledem na to, co se dělo v té Americe. A teď se postupně začíná ukazovat, že základní rozdíl, pokud je břidličné plyny mezi Evropou a Amerikou, není ekonomický, ani technologický, ale geologický. Ta ložiska v Evropě jsou několikrát hlubší než americká. Je podstatně náročnější je dobývat a geologové říkají, že nemáme počítat s tím, co se stalo v Americe, čistě z tohohle důvodu. Ta povaha těch ložisek je podstatně odlišná, bude podstatně technologicky a potažmo ekonomicky náročnější je dobývat. Mezinárodní energetická agentura si před rokem vydala podrobnou studii o břidličném plynu pro Českou republiku. Pokud o Českou republiku, Mezinárodní energetická agentura si před rokem vydala podrobnou asi 150 stránkovou studii, která se dívá na potenciál břidličného plynu ve světě. A jde ložisko po ložisku podrobně popisuje jednotlivé lokality. Slovo Česká republika se v celé té studii vyskytuje na jednom jediném místě, a to na zadní stránce obálky, kde je seznam členů Mezinárodní energetické agentury. Tak to je to možná v některých zemích je, ale v České republice je patrně celkem zanedbatelná. Elektromobily jsou součástí té naší koncepce chytré energie, pokud si budu hrát na vlastní polivčičku. My počítáme s tím, že to příležitost, která se tu patrně příští desetiletí začne otevírat. V tuhle chvíli jsou první náznaky toho, že ten trend jde zajímavým směrem. Volkswagen není jediný příklad, daleko zajímavější je, když se díváte posledních několik let na to, jaké jsou technologické trendy v jednom dílčím odvětví, a to jsou baterie, automobilové baterie. To jsou klíčové technologicky pro to, aby se elektromobily staly konkurence schopnými a reálnou náhradou za benzínové naftové automobily, které v tuhle chvíli, to si budeme povídat, nejsou. Ale zdá se, že pokud ten trend bude pokračovat dál, tak jak v tuhle chvíli pokračuje, tak by mohl být zajímavou příležitostí, takže má smysl s tím počítat jako z věcí, která by mohla někdy během příštích desetiletí hrát podstatnou roli, nicméně v tuhle chvíli ještě nehraje. A pak dvě úplně drobné poznámky nad tím odborům. Tomáši, jako člověk 8,5 milionů členů, v každé organizaci takového osahu se najde někdo, kdo selže. Zároveň my jsme poslední asi rok a půl vedli debatu s odboji o tom, jestli jsou nějaké věci, kdyby si ekologické organizace a odboji mohly výhledově spolupracovat, a myslím si, že ano, a to proto, že je tam docela zajímavý překryv těch dvou organizací, ekologických organizací a odbojů, v základních náhledech na ekonomiku. V tom, že se shodují v tom, že součástí ekonomiky je něco jako veřejný zájem. Že se shodují v tom, že stát by neměl ekonomiku nechat úplně plavat. A že musí sehrávat nějakou podstatnou roli na směrování ekonomiky. V tom, že se dívají na nějaké externality v ekonomice, že uvažují sociálně, nejenom čistě tržně. A úplně poslední poznámka. K Martinu Bursíkovi jeho role ve fotovoltaice. Martin Bursík nemůže za fotovoltaický tunel. Tady se vede zajímavá debata o tom, kdo může za fotovoltaický tunel, a já razím neortodoxní teorie, že za fotovoltaický tunel nemůže vůbec nikdo. Respektive může za ní úplně všichni lidi. Pokud se bavíme o zákonu z roku 2005, tak za fotovoltaický tunel můžu, a za tu chybu, která v tom zákoně byla, můžou všichni lidi, kteří v roce 2005 věděli, že cena fotovoltaické elektřiny, která tehdy stála 13 Kč za kWh, bude někde kolem roku 2010,
někdo tam 6 kg za kilometr měl. Neviděl to nikdo. Neviděl to nikdo v České republice, neviděl to nikdo na světě. A to, že se dneska chodí a říká, může za to Bůhslík, může za to poslankyně Šedivá, může za to sociální demokrati, může za to lidovci a tak dále, je to trochu zvláštní, protože pokud to někdo věděl, že ta cena bude takhle někde klesat v tom roce 2005, a to měl říct, neviděl to vůbec nikdo. Ten problém reálně nastal za Fischerovy vlády, kdy se vědělo, že ten pokles takhle někde nastává a kdy se mělo vstát a říct, začne se na tom pracovat. Říkali to tedy ekologické organizace, že to problém. Říkal to ČES, říkali to energetici, říkali to lidi z odvětví. A tehdy za Fischerovy vlády nastal ten problém, kdy se zdešel zrušení. Děkuju. Já bych teď, přestože tam není plánovaná přestávka, tak přece jenom dáme 5minutovou přestávku, milí to trochu, prosím, není prostor, jsme přes čas. Takže 5minutovou přestávku a pak se tady sejdeme a budeme pokračovat.